Ahoj, já jsem Péťa. V dnešním videu vám ukážu svého AI agenta, který si umí vybrat vlastní mozek, neboli takzvaný AI model. A taky vám ukážu, jak co nejefektivněji používat vaše AI agenty a za co nejlepší cenu. Tady ten snímek obrazovky je z mého Open Routeru. Pokud byste nevěděli, co Open Router je, tak jednoduše řečeno, je to stránka, přes kterou můžete dát AI model vašim AI agentům. A celkově je to stránka, přes kterou můžete používat jakýkoliv AI model a propojit toho k vašim AI agentům. Skvělá výhoda Open Routeru je to, že vám přesně ukazuje, kolik platíte, za co platíte a celkově kolik to stojí. Takže teď už víme, co je Open Router. Právě na tomhle snímku obrazovky jsem vám chtěl ukázat tenhle řádek. Jedná se z 5. února 2026. Jak vidíme, v ten den jsme použili Claude 37 a Claude 35, dokonce GPT-41 a Gemini 2.0 Flash. Povídají na otázky a celkově napájí naše AI agent. Ale jak můžeme vidět, tak například Claude, což je jeden ze silnějších modelů, tak nám Claude v tento den vyšel 37krát dráž než například Gemini 2.0. A takhle to celkově vzniklo. Podal jsem si otázku, proč bych měl platit 37krát více za AI model, který mi pouze odpoví na odpovědět, přidej mi meeting do kalendáře. Celkově to nemá smysl a nemá to ani důvod. Proto jsem postavil AI agenta, který tohle řeší za nás. Funguje to úplně jednoduše. Pokaždé, když našemu AI agentovi pošlu zprávu nebo nějaký dotaz, momentálně tady používáme Telegram, kde můžeme zpracovat jak text, tak i audio, ale k tomu se dostaneme později. Pokaždé, co dáme dotaz, tak ještě předtím, než to půjde do našeho hlavního AI agenta, který vlastně už dělá celý ty naše akce a celkově má přístup k ostatním nástrojům, tak ještě předtím to pošleme do AI model selektora, neboli AI agenta, který nám vybere na základě důležitosti neboli celkové komplexnosti toho dotazu, tak nám vybere náš AI model. Jednoduše řečeno, pošlu jakýkoliv dotaz a ten náš AI agent se sám rozhodne, který AI model použije. Jednoduchý dotaz nám jde do Gemini 2.0 Flash. Jak vidíme, jedná se jeden z nejlevnějších AI modelů, který tady máme v Open Routeru, ale je stále pořád dobrý na to, aby nám zvládl většinu dotazů. Pokud potřebuji e-mail nebo dělat cokoliv složitějšího, tak se nám použije Claude 37. Pokud potřebuji dělat něco v kalendáři, použije se nám GPT-41 a celkové možností, kolik modelů můžeme používat na jaké dotazy, je nekonečný. Já jsem si tady pro naše video připravil 4 modely, jedná se o Gemini 2.0, GPT-41 mini, Claude 37 a OpenAI O1 model, neboli tzv. Reasoning model. Celkově teď bych se chtěl pobavit o problém s AI náklady, celkově s provozem tyhle AI agentů. Představte si, že máte svého AI asistenta ve firmě. Ráno přijdete a zeptáte se ho. Například, jaký je dnes den. AI vám odpoví za pomocí Gemini Flash za zlomek ceny. Například, pokud mu řeknete, aby vám udělal profesionální nabídku pro klienta, AI ví, že tohle potřebuje silnější model a celkově použije Claude 3,7. Vám celkově dá AI kvalitnější jazyk, strukturu a celkový kontext. Bez tohohle systému, neboli dynamického mozku, neboli celkově dynamického vybírání AI modelu, lidi většinou udělají 2 věci. Buď na všechny jejich příkazy a celkově úkoly používají ten nejlevnější model a kvalita potom trpí a celkově nedostávají výsledky, které chtějí, anebo na to dají všechno ten nejdražší model a platí většinou 30krát více, než by vůbec museli. Tenhle systém má najít zlatou střední cestu. A taky důležitá věc, kterou musím zmínit, že to není jenom o penězích. Gemini Flash 2.0, což je ten nejlevnější model, který tady používáme, tak odpoví do půl sekundy. Claude 3,7, což už je ten dražší model, tak mu to může trvat něco mezi 5 až 10 sekundama. A proto právě tohle řeší i úsporu času, protože na jednoduchý dotaz nechceme čekat přes 10 nebo 15 sekund. Teď vám to momentálně jdu ukázat naživo, pošlu 4 různé dotazy a uvidíme, který je model se použije a celkově jak tenhle celý systém funguje v praxi. Jako první si ukážeme dotaz: ahoj, co vše umíš? Jak už jsem zmínil na začátku, celý tohle funguje přes Telegram, takže jak naše zprávy, které posíláme AI agentovi, posíláme přes Telegram, tak i zprávy, které dostáváme, tak dostáváme na Telegram. Tím, že to je na Telegramu, tak je výhoda toho, že to můžeme používat tady na počítači, anebo právě na mobilu, kde jsem vlastně přidal i model, kde můžeme používat i audio zprávy. Jak vidíme, momentálně jsem náš dotaz poslal na Telegram a náš AI agent mezi tím zaznamenal, že tahle zpráva přišla a jak vidíme, všechno nám proběhlo v pořádku a dostali jsme odpověď. Když se podíváme, co nám to řeklo, tak nám to řeklo, umím vyhledat informace na webu pomocí nástroje Tavily, posílá e-maily pomocí nástroje, dále co tam máme,
Umí pracovat s databází kontaktů v Google Sheets a dále umí vytvářet události v Google kalendáři. Pro našeho AI agenta jsem tady přidal takzvaný log, neboli takzvaný záznam jeho interakcí. To znamená, že pokaždý, když se nám náš AI agent spustí, tak se nám zaznamenává datum, celkově, co jsme mu tam napsali a co nám odpověděl. A za mě to nejdůležitější, jaký model se použil. Jak vidíme, dali jsme mu jednoduchý dotaz, ahoj, co vše umíš? A vidíme, použil tady Google Gemini 2.0, což je správně. Jednoduchý, rychlý. Jako další dotaz jsem tady poslal dotaz, jaké kontakty máš v databázi, a jak vidíme, odepsalo nám to krásnou zprávu. V databázi mám následné kontakty a vypsalo nám to všechny kontakty, který má vlastně ve své databázi. A když vám ukážu databázi, to je jednoduchá Google Sheets tabulka, kde má vlastně jméno a e-mail na každý kontakt. A když se na to podíváme, tak vidíme, že nám náš AI agent krásně vypsal všechny jména a celkově všechny e-maily tady hned do Telegramu, bez toho, aniž bychom museli jít sami do té Google Sheets tabulky. Teďko, když se podíváme do našeho logu, nebo takzvaného do našeho záznamu, tak vidíme, zaznamenalo nám to čas, to, co jsme tam dali za otázku, neboli celkově za dotaz, odpověď AI agenta a to naše nejdůležitější celkově AI model. Vidíme, tady náš AI agent použil GPT 4.1 mini. Jak vidíme, ten náš hlavní AI agent potřeboval přístup do kontaktové databáze a tím, že jsme tady předtím dali instrukce, že pokaždý, když chceme používat nějaký nástroj, ať na to nepoužívá Gemini, ale ať na to používá GPT 4.1, což krásně funguje. Pro náš třetí dotaz použiju Telegram z mobilu. Takže tady mám momentálně připravený stejný chat, ve který jsem tady vlastně na počítači, jenom ho mám na telefonu, takže vidíme. Já tady momentálně v Telegramu jsem tady napsal zprávu, takže jdeme odeslat a celkově vidíme, co se stane. Tak, já klikám odeslat, jak vidíme, tak se nám to krásně propsalo i na počítači. A teďkon, když zapneme naší automatizaci, tak uvidíme, jak nám to náš AI agent zpracoval. Máme hotovo, náš AI agent tam odepsal a jak vidíme, e-mail byl úspěšně odeslán panu Honzovi Malému. V e-mailu jsem profesionálně potvrdil, že souhlasíte s jeho nabídkou a okolo. Teď vám ukážu vlastně, jak se k tomu dostal a celkově jak to vůbec udělal. Když se podíváme, tak prvně než cokoliv se nám vůbec začalo dělat, tak se nám vybral náš AI model, což se nám tady vybral Claude Sonnet 3.7 a potom to teprve šlo až do našeho hlavního agenta. Náš hlavní agent se podíval prvně do jeho kontaktové databáze, jestli tam nenašel pana Honzu Malýho a tím, že tam ho našel, tak rovnou mohl poslat ten e-mail a poslal ho rovnou Gmailem. Jak vidíme, tady v Gmailu máme odeslaný e-mail panu Honzovi Malýmu, tady vidíme, máme pana Honza Malýho v databázi, e-mail a všechno to trefilo správně. Napsal nám to profesionální e-mail s tím, že bychom chtěli přijmout jeho nabídku a celkově, že bychom s ním chtěli domluvit schůzku. Samozřejmě, já jsem mu tady nedával víc informací o tom, jak se má podepisovat, celkově jak má psát a celkově nějaký moje preference. Jen pro představu toho, jak tenhle AI agent je chytrý, tak tedy tohle jsou jeho jediné instrukce. Všechny kroky, neboli celkově jakýkoliv akce, co jsme se teď ukazovali, tak udělal sám. Neudělal to na základě žádných předpřipravených informací, vyloženě tím jeho mozkem, neboli jeho AI modelem, tak vyredukoval, co a jak má dělat, jaký nástroj má používat a celkově jak ho má používat. Tady jsem vám chtěl ukázat, jaká je síla celkově těch AI agentů sama o sobě. Teď si představte, kdybychom tomu AI agentovi dali víc informací o tom, jak chceme psát e-maily, jestli chceme, aby nám je první k potvrzení a celkově, co by se stalo do detailů, už čistě jenom na vás. Já jsem vám tady chtěl ukázat v tomhle příkladu to, že kolikrát tomu AI agentovi nemusíte dávat ani přesné instrukce a pochopí vlastně, co po něm chcete. Až tak jsou AI agenti vyspělí a celkově chytrý, když jim dáte dobrý AI model. A jako náš poslední čtvrtý příklad jsem si připravil něco o skódování, takže uvidíme, jak se s tím celkově AI popere a jaký model na to použije. Náš AI agent je hotový, tady vyloženě vám nebudu číst, co nám AI agent dal za odpověď, protože je to skódování celkově z Pythonu, takže to nás nemusí zajímat, ale pro nás bude nejdůležitější, jaký AI model použil. A když se tady podíváme do našeho záznamu, tak použil náš poslední model, neboli tzv. OpenAI OO1, což je reasoning model. To je model, který je hodně dobrý vlastně na logický hodně brainstormování, myšlení, nakódování a celkově na hodně odůvodňování. Jak vidíme, tady krásně vidíme všechny 4 příklady, vidíme vlastně, jaký
Vstup jsme tam dali, celkově jaký model to použilo a jakou odpověď nám to dalo. Takže tady byly 4 příklady toho, jak se náš AI agent poradil s různýma dotazama a jaký model kdy použil. Teď vám jenom řeknu trošku technicky, jak to vypadá. Nebudem se podívat přímo na to, jak se to staví, ale celkově logiku, jaká zatím je. Je to rozdělení celkově na 5 částí. První část je mluvení k agentovi. Použil jsem tady Telegram, můžeme použít buď textovou zprávu, anebo audio, jak už jsem zmiňoval na začátku. To vám ještě potom na konci ukážu. Příklad toho vlastně, kdy my tomu AI agent posíláme hlasovky a on na základě toho si to potom přeloží a funguje to úplně stejně, jak kdybychom tam psali text. Druhá část, tady máme model Selector, neboli AI agenta, který nám vybírá, neboli celkově, který rozhoduje, jaký AI model náš hlavní agent použije. Když se tedy podíváme dovnitř do instrukcí toho AI agenta, tak tedy vlastně u každého modelu máme jenom jednoduchý popis toho, na co to má používat. Jak vidíme, Gemini základní, rychlý, GPT-41 mini, máme nejlepší je pro volání celkově nástrojů, Claude Sonnet pro psaní kvalitního kontentu a O1 na hluboké logické myšlení a celkově na kódování. Tom náš AI model Selector nám jediný, co nám dá, tak nám dá vlastně text toho modelu. A tady v našem hlavním AI agentovi, když se podíváme do jeho dynamického mozku, tak vidíme, tak se nám tady vloží vlastně ta odpověď toho předchozího agenta do toho mozku a díky tomu je schopný si potom zavolat ten správný model. Potom to funguje jednoduše, dostane vlastně ten dotaz, který jsme mu dali a potom vlastně tady má skvělý instrukce, kde mu dáváme jenom čas a tohle je jediný, co mu vlastně stačí na to, aby nám pomohlo se vším, co jsme se tady ukázali, což mi přijde šílený. Přijde mi to šílený v tom, protože dá si, že my jsme toho AI agenta vůbec nemuseli trénovat, nemuseli jsme ho učit, nemuseli jsme mu cokoliv vysvětlovat a on pochopil, jak používat jak dynamický mozek, tak další 4 nástroje úplně sám. Dále mi přišlo zajímavé to, že když jsme mu dali vlastně ten příkaz s tím e-mailem, tak prvně, než by cokoliv posílal nebo cokoliv dělal, tak bez toho, než bychom mu cokoliv řekl, tak se prvně podíval do té své databáze, zjistil si, jestli tam má ten kontakt a až teprve potom dělal nějakou akci. Jako třetí část, tady mám už toho hlavního agenta, dynamický mozek jsme si vysvětlili, potom tady máme 4 jednoduché nástroje, máme tady tabely, což si můžete jednoduše představit jako Google pro AI, je to vyložený nástroj, díky kterému může vyhledávat na internetu, dělat různý výzkumy ten AI agent. Dále tady máme kontakt databázi, což je přes náš Google Sheet, co jsme si ukázali na začátku. Dále tady máme Send Email Tool, což znamená, že máme tady nástroj na používání e-mailu. A poslední tady máme vytváření událostí v kalendáře. Jako čtvrtou část tady máme log, neboli takzvaný záznam. Udělal jsem to proto, abychom viděli, při jakých dotazech použije náš AI agent, jaké modely a celkově, ať si na tom můžeme udělat takovýhle hezký přehled, což vidíme tady u těchto 4 příkladů krásně jde vidět. Máme tady krásně ukázaný jak časy, to, co jsme tam dali, odpovědi a celkové modely, takže kdybychom tohle používali dále, můžeme na základě toho to více integrovat, upravovat a celkově vylepšovat. A jako poslední tady mám odpověď toho AI agenta, takže jednoduše je to zase přes Telegram, tak jenom to, co nám vlastně tady ten AI agent vlastně napsal, tak se nám pošle na Telegram a my to vidíme takhle krásně v chatu. Proto vlastně tohle funguje jak na počítači, tak na telefonu, protože jediný, co by nám stačilo, tak je mít tohle zapnutý, napíšeme našemu AI agentovi na Telegramu zprávu a on už by nám vlastně mohl odpovědět tam i zpátky a díky tomu nemusíme být tady přímo u počítače a nemusíme to nějak obsluhovat a můžeme to používat z pohodlí kdekoliv. Ještě než vám ukážu, jak to vypadá, když pošlu hlasovku a celkově vám ukážu, kolik každý příkaz nebo každý dotaz stál přímo na OpenRouteru, tak bych vám chtěl vysvětlit a celkově si povědět o tom, kde tohle použít. Představte si, že máte svého AI asistenta jak přes Telegram nebo přes Slack a můžou ho používat zaměstnanci, manažeři, kdokoliv. Zaměstnanci a ostatní lidé se ptají na různé dotazy. Pokud je to jednoduchý dotaz, použije se Gemini za 10 centů. Komplexní analýza nebo profesionální dopis použije se Claude automaticky za pár centů. Nebo pokud máte zákaznickou podporu. 70 až 90% jsou velmi jednoduché a většinou opakující dotazy, na který můžeme nahrát už předpřipravené odpovědi.
Tyhle jednoduché a opakující dotazy zvládne náš Gemini 2.0, neboli tzv. Levnější model za pár centů, a těch zbylých 10 až 30% složitějších dotazů se použije silnější model. Díky tomuhle celkově klesnou náklady, ale kvalita zůstane pořád stejná. Další výhoda je určitě toho, s postupem času stále nám přibývá více nových a celkově vyspělejších AI modelů. Proto výhoda tohohle systému, že nám ho stačí jenom upravit. Jediné, co by nám stačilo udělat, tak tady v našem AI model selektoru, tak bychom přidali ten nový AI model, nebo bychom to upravili celkově podle našich představ. A můžeme stále jednoduše, ale zároveň efektivněji stále vylepšovat tenhle systém a celkově ho furt zdokonalovat. Teď bych vám chtěl jenom ukázat, jak to funguje, když mu posláme hlasovou zprávu a celkově co se stane. Takže já jdu na to, já mám tady vytáhnutý telefon, jdu mu momentálně poslat hlasovou zprávu a ukážeme, jak se s tím náš AI asistent poradí. Ahoj, mohl bys mi vytvořit prosím událost v Google kalendáři na zítra mezi 8 až 9 hodinou s názvem schůzka. Jak vidíme, tak se nám tady na Telegramu krásně poslala. Náš AI agent má hotovo a jdeme se podívat na to, jak se s tím poradil. Událost s názvem schůzka byla vytvořena ve vašem Google kalendáři na zítřek mezi 8 a 9 hodinou, takže přesně tam bylo řečeno to, co bylo v téhle své zprávě, tak jenom když si to přehráme. Ahoj, mohl bys mi vytvořit prosím událost v Google kalendáři na zítra mezi 8 až 9 hodinou s názvem schůzka. Vidíme, i tím, když jsme tam vlastně poslali audio zprávu a nepsali jsme to ručně, tak i tak náš AI agent to všechno krásně pochopil a udělal nám tu naší schůzku. Když se podíváme do našeho kalendáře, vidíme, že máme tady na zítra na 9.3.2026 připravenou schůzku jménem schůzka mezi 8 až 9 hodinou, takže krásně to všechno fungovalo, i když jsme mu tam to přímo nenapsali, ale když jsme použili jenom audio zprávu. Jenom abyste věděli, je to udělaný tím, že když se na tohle podíváme zblízka, tak nám náš příkaz nešel tady po cestě text, ale poznalo se to vlastně, že to je audio zpráva, proto celkově tato automatizace pozná, jestli píšeme text nebo audio zprávu. A jako poslední bych vám chtěl ukázat celkově, kolik to stojí a kolik stál přesně každý vlastně dotaz a každý příklad, který jsme dneska zkoušeli. Když se podíváme, jako první jsme tady použili náš model Gemini 2.0 Flash, a když se kouknete na cenu, je to fakt hodně malinko. Když se na to podíváme, máme tady velmi, ale velmi malou částku. Jedná se o částku 0,0000994 dolarů celkově za celou tu jednu vlastně automatizaci a celý ten jeden cyklus, takže když vidíme, tak to je fakt minimální. Dále jsme si tady ukazovali příklady z GPT 4.1 mini, takže jak vidíme, tady se pohybujeme taky ve velmi nízkých částkách, jenom je to o trošku více, záleží taky na komplexnosti toho dotazu. Jak vidíme, celkově si to drží na podobné ceně jako Gemini, celkově třeba tady náš nejdražší celkově požadavek byl za 0,0003 dolarů a náš nejlevnější tedy bylo 0,00019, což je dokonce pomalu, myslím si, i levnější než tady naše Gemini, což mi přijde taky zajímavý. Dále jsme si tady zkoušeli Claude Sonnet 3,7. Tady už jde, myslím si, na první dobrou hned vidět, že to už je trošku větší cenový rozdíl, ale stále to není tak hrozný. Jedná se tady o cenu 0,0062 dolarů. A jako poslední jsme si tady zkoušeli O1, neboli tzv. Reasoning model OpenAI. A když se na to podíváme, tak to je jeden z těch nejdražších modelů a právě proto jsme to využili na to hodně logický komplexní myslení a celkově na to kódování, protože je to jeden z nejdražších modelů, který jsme tam z těch 4 měli a celkově byl nejvýkonnější na tohle. Tady už se pohybujeme v části 0,1 dolarů, což máme pořád v rámci pár cent. Jak vidíte, není to celkově, že by nám to mělo zrujnovat, ale představte si potom, kdybychom každý vlastně ten dotaz, neboli každý náš příkaz, rozjížděli například na tom O1 nebo na Claude Sonnet, tak věřte tomu, že ono by se vám to postupem času hodně zdražilo. Proto celkově jsem tohle postavil, proto tohle točím a celkově proto vám tady to ukazuju. A celkově nám N8N dovoluje právě tuhle skvělou možnost, kdy necháme vlastně naše AI agenty si vybírat vlastní AI modely. A díky tomu celkově jsou naše dotazy a celkově úkoly rychlejší, ale zároveň i levnější. Ale přitom stále udržujeme nějakou kvalitu. Tak jo, tohle byl můj AI agent, který myslí a celkově si
si umí vybrat vlastní mozek a šetří peníze. Pokud vás zajímá N8N, automatizace neboli cokoliv ohledně AI, určitě mi dejte odběr. Mám toho celkově postavený spoustu a tohle je jenom jedna z mála věcí, kterou pro vás mám připravený. Děkuji vám za sledování a celkově děkuji za to, že jste investovali tu nejcennější věc, co máte, celkově svůj čas a svou pozornost a moc si toho vážím. Přeju vám, ať máte krásný zbytek dne a uvidíme se příště. Ahoj.